Takže čau věc lidi, já jsem Tom a vítám vás u dnešního videa, který bude opět, to bude recenze a dneska zrecenzujeme hru Barman. Děláte tady pití, jo, a shake. Já úplně nevím, jak se ta hra ovládá. Takže dáme tohle, ale co teď? Co to má být? Lidi, já to asi střihnu, nebudu to zdržovat a uvidíme se, až na to přijdu. Takže čau. Lidi, tak mám to, dívejte. Tak. Teďka dáme tohle. Teďka tam dám tohle, to by mělo být to super pálivý. Servírovat. Tak. Ježiš, to vypadá divně. Kamaráde, z dnešního šejku vám bude týden na blití. Ano lidi, to se mi na té hře nejvíc líbí. To je prostě úžasný, protože vy tady můžete play again. Lidi, vy tady můžete těm lidem naservírovat takový s proměnutím srajdy. Dáme třeba, dívejte. Takže jakýkoliv nápoj. Tak, teď sem dáme tenhle nápoj. Tak, ale teďka to musí být jaký? Tenhle, tak. Tak. To je rum, lidi. Tak toho mu tam dáme co nejvíc. Tak počkat. Tak to naplníme rovnou tím rumem. Promíchat teď. Dáme tohle. To vypadá strašně divně, lidi, ta animace. Ale teď, kámo, teďka se domů sotva dokolíbeš. Takže vem si to. Cože, proč je zase úplně... To je něco jako... Já už tady mám tolik fotek z toho. Lidi, já jsem to ještě neskoušel, tu hru nikdy, takže budeme hrát znovu. Tohle je prostě úžasná hra, jo, je to strašně srandovní. Hlavně, když tam namícháte svému zákazníkovi polovinu rumu. Lidi, já si tady dělám nějaký sušejky, takže teďka tady... O, chili. Ne, chili mu tam dávat nebudu, co je to černý? Schválně dolijem. Hezky promícháme. Tak. Dáme mu tam tento Ježiši Kriste. Lidi, to je tak divný. Jak to vždycky dá. No tak teď, kam? Teď, ukáž. Zase se ti bude kouřit, teď co? On vždycky vybouchá. Jak to?